Eva Burešová si jako zpěvačka připsala další triumf. A není se čemu divit. Získala stříbro v cenách žebřík jako zpěvačka roku. A to není všechno. Eva jede. Vyráží totiž na své první turné, které odstartuje 10. dubna v Ostravě. No a protože ji pro vás zpovídal náš Tomáš Kraus, bude to opět povídání jako o všem možné. Ale je vidět, že Evička v tom umí prostě chodit. Jen tak jí něco nezaskočí. Eva je prostě zlatíčko. Úplně poprvé se mi vyspovídal, když si s Přemkem hráli na schovávanou. A tam jsem pochopil, že není úplně jednoduché být slavný. Skoro v okolností se mi potkal v Plzni na předávání ceny žebřík, kde Eva získala stříbenou příčku v kategorii zpěvačka roku. Po slavíku, na kterém byla třetí, zase o stupeň výše. Já jsem strašně věčná, obrovskou radost, je to něco neuvěřitelného a já mám strašnou radost, že lidi mi zase už pomalinku začínají vnímat jako zpěvačku a doufám, že třeba příští rok se tady zahrajeme třeba i s kapelou. Eva je se svým Přemkem jako dvojče, připadá mi, že jsou spolu pořád a jinak tomu nebylo ani v Plzni. Já s ní mám obrovskou radost, já ji fandím, jsem jí vlastně obrovský fanoušek a jsem rád za to, že tyhle ceny dostává a zaslouží si je. A když už jsme u těch zpěvaček a zpěváků, musel jsem se zeptat Přemka, jestli se cítí víc jako gastronomický mák, a nebo jako zpěvák. Tak já jsem kuchař, já nejsem zpěvák, já jsem se to jenom jako párkrát takhle zkusil ve smyslu ze srandy, ale já jsem kuchař. Mě zajímá jméno vašeho malýho, já jsem nedokážel zapamatovat. Tristan William se jmenuje. Proč jste zvolili takhle šlechtický jméno? Protože je rytíř. On je... A sem daje z nějaký jako tam z východu jaký šlechtic? Má jaký hrady? Proto si to vzala. Ježiš, já jsem na ty majetky. Budeš vás za to kopka. No, já jsem to jsem celá, ale já. Dokonce mi během rozhovoru prozradila, že vyráží na své úplně první turné, které čítá 10 zastávek a vrcholí v Lucerna Music Baru. Momentálně teď si přeju, aby se vyprodalo všechno to naše turné, které začíná 10. dubna, aby všechny ty zastávky byly vyprodané, což se jako pomalinku plní. Takže si myslím, že to bude dobrý a hlavně si přeju, aby si to lidi užili a ty písničky zpívali s náma a abych mohla zpívat dál a třeba i dál být takhle oceňovaná. Teď si trochu odskočíme na sociální sítě, kde snad každý, kdo je občas vidět, dostává slušný kartáč. A Eva není výjimka. Já jsem se dneska díval na internet, co se o tobě přišly a takové věci. A najednou jsem zjistil, že když jsi byl na premiéře jednoho muzikálu, což je skvělý, Bodyguardi, tak já jsi měla šaty. Jo? A tam nějaký Tatar napsal, ty šaty jsou takový a makový. Jak ty vnímáš? Protože já se s tím potýkám každý den. Kvůli prostě 2 kg, který jsem bohužel teďka nabral. Tak jak se tím potýkáš s tou kritikou? Kdybych pořád řešila to, co si o mě myslí lidé v diskuzích, tak bych v životě z toho baráku nevyšla. Pro mě je důležité, co si o sobě myslím já a co si o mě myslí moji nejbližší. Paní z Přeštic tařvala. Ale paní z Přeštic tam nikdy v životě nebyla, ani mě neviděla, ani tam nepůjde a takový šaty ani mi na sobě nebude, takže... Jak dokážeš zabránit tomu, aby nebylo přebudešováno? Ale to jsou takový... Že ty mi dáváš... To byla dobrá otázka, makám na ní celý den. Už jsem... Jo, takhle, aha. Já to, vlastně, víš, já jsem trošku možná alergická na tady tohle, že je přebudešováno, protože ono není přebudešováno. Není. To ještě uvidíte, až bude přebudešováno. Připravte se na to. To naloží ještě. A zdravíme Marušku z Třeštic. Moc. Máte krásný šaty doma.